Ne. Čup, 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 pozor, pozor, a už jsme tady. Teď se podíváme, jak je venku, Damiánku. No, neprší, ale koukejte. A teď jedeme zpátky, jedeme, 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 jedeme. Ano, ano. Rodině mají za auto. Čup, a jsme tady. Ty zlatý. No ano, co říká? Jo, už jsme tady. A pokračuješ pěšky, jo? Pokračuješ pěšky. No, no jo, to Paniny, zlatíčko. paniny. Jak pozne zlatý ručičky. No jo. A pozor, Damiánku, pozor.